Tohle je retro navržený panem Filipem Hoffmanem, který založil dvě značky, a to firmu Condor. Pořád nevím, do jaký míry je to, jakou to má spojitost se současným Condorem salvadorským, ale to je vlastně jedno. A pak firmu Lakota. Tohle je lovecký nůž pod značkou Condor, zitelová rukojeť, AUS 8 čepel, vyrobeno v Seki Japan ve firmě Seknos. Někdy 80. 90. léta. Ten nylon je tak jako trošku cejtit, tím, že to je starší nůž. Ležel někde 30 let na skladě, možná díl, v nějaký japonský fabrice odložený. Zajímavý na tom je, že tady byla ještě v původní fabrice, jako z výroby, seříznutá záštita, tak aby se vešel do toho toulcového pouzdra. A není to dodělávaný ani u nás, ani nikde jinde, je to přímo z fabriky, ale je to, je vidět, že to je dělaný dodatečně, ta zkrácená záštita. Já jsem ho dokonce někde našel i s tou původní dlouhou záštitou, sice to je praktický, jakoby jako ochrana ruky, ale jinak právě kvůli tomu pouzdru, a myslím si, že při tom použití, že to tak úplně praktický nebylo, protože pokud si vezmete ten zkrácený uchop, tak teď se to drží parádně, a jinak by vám trčel tady takový docela výrazný trn. Nádherná je ta čepel. O to se málo už vidí to ražení a ta tloušťka, to zvláštní opracování Seki Japan. Původní originál. To je zajímavý kousek. Mně se líbil, tak jsem na zkoušku vzal dva kousky. Příležitostně můžeme doobjednat.